Navštívili jsme kroužek šachistů, jehož dlouholetým členem a současným vedoucím je inženýr František Sajner. Pane inženýre, jak dlouho se šachy hrají v Kralupech? Podle kroniky, který máme k dispozici, se tady kroužek založil v roce 1921, takže letos jsme měli vlastně 75-leté výročí. Kolik členů máte? V současné době počet členů trochu klesá, bývalo nás přes 50, v současné době asi 25. A jaké věkové kategorie? Máme skutečně dost pestrou věkovou kategorii od nejstarších členů, který je pan Halada a doktor Mrvík, který překročil 90 a pan doktor Mrvík se jí blíží. Nejmladší člen potom chodí do druhé třídy. A jak je to se soutěžemi, co máte za sebou a co máte před sebou? Loňský rok nebyl tak úspěšný, jak jsme si představovali. Naše družstvo A nepostoupilo do druhé ligy, o co se už asi třetí rok snaží. Za to B družstvo postoupilo z divize, takže budeme mít vlastně v jedničce divizi dva manšafty, což bude dost obtížný vzhledem k nedostatku hráčů. Jinak jako soutěže jednotlivců v současné době probíhá okresní přebor. Tam je to trochu slabší, protože lidé jsou zaneprázdnění a málo kdo jako je ochotný se zúčastnit, takže hraje z naší strany spíš taková druhá garnitura. V současné době vlastně už je po sezóně, takže se toho moc nehraje, ale přicházejí ke slovu takový ty letní turnaje, víkendové nebo prostě s rychlým šachem, které jsou spíš společenskou událostí, než jako co se týče úrovně hry. Třeba příští týden jedeme do Beskyd na družební turnaj s moravskými ostravskými závody chemickými a hlavně v červnu pořádáme takzvaný otevřený turnaj, kde se budou hrát hráči z okresu i další pozvaný, který bude trvat celý týden od 15. do 22. června a bude se hrát vždycky odpoledne tady v tomto sále, takže můžu pozvat všechny zájemce, aby se přišli podívat, jak se dělají takové šachy už na trošku úrovni. To znamená, kdyby někdo uměl šachy, může si tady taky zahrát s vámi nebo jenom ty lidi z kroužku? V tomto případě ne, protože ten turnaj je pouze pro hráče, který mají ELO, což je jakési hodnocení výkonnosti šachisty a navíc se musí přihlásit dopředu, protože turnaj je organizovaný, má svýho rozhodčího a tak podobně. Pokud by si chtěl někdo zahrát, tak prakticky každé úterý od takových 6 hodin do 10 se tu vždycky pár lidí schází, takže s námi si pak může zahrát zcela volně. Já bych ráda popřála celému vašemu kolektivu hodně úspěchů. Já vám děkuji a mohl bych vás pozvat ještě jednou na červen, na ten náš turnaj, který se bude odehrávat zde ve společenském sále nádražní budovy.